Zdeňku, my jsme si po zápase se Zlínem povídali jak o tom utkání samotným pochopitelně, tak i o tom výhledu na Karvinu, která vás teď čeká, takže teď spíš obecně k tomu, ty si prožil takový poměrně zajímavý rok, protože máš za sebou několik zranění, z toho jedno velice vážný, a přesto všechno si v tuhle tu chvíli jedničkou mezi Tyčemi Dynama. Můžeš to nějak shrnout, třeba těch posledních 12 měsíců, nebo kolik to přesně je, co všechno tě potkalo? Tak je to pravda, no. Byly tam dvě nepřímé zranění, i když zlomený prst u golmana není nic extra jako hroznýho, no. To se prostě stane, ale ta pusa, to bylo vážnější, no. Takže dva, tři měsíce jsem byl mimo, ale na to, že je to zlomená čelist, tak jsem se jako vrátil, dá se říct, rychle, a tímhle vlastně ještě můžu poděkovat do Plzně, kde se tam o mě výborně postarali a dobře mi to odoperovali, a takže vlastně už s ním všechno postupem času, takže je to dobrý, no. Nezůstává teda nic, už nemáš nějaký, já nevím, speciální ochrany při tréninku nebo tak, dáváš si víc bacha, nebo tě to vůbec nelimituje ani to pomyšlení zpátky, co se stalo? Ne, tak teď už ne, teď už jsem se z toho dostal úplně v pohodě, a vlastně když jsem se vrátil, tak po tom zranění, tak i kluci dávali pozor a nešel jsem do střelby ještě, chodil jsem, vlastně jenom jsem vyklusával, a pak jsem začal pomalu v brance, že prostě když byla nějaká střelba zblízka nebo něco, tak jsem ještě do brány nešel, a postupem času se to zahojilo úplně, že prostě mi i doktoři řekli, že už i kdybych na to dostal, tak je to všechno v pohodě, takže už mi to nějak nelimituje a už na to ani nemyslím, co se stalo. No. No a teď vlastně po tom všem jsi se stal jedničkou v brance Dynama, teď chytáš v posledních několika kolech. Michal Daněk byl jasnou jedničkou, jak třeba funguje tohleto mezi váma tady, protože jsou manšafty, kde ty golmani zrovna jako dvakrát třeba nekamarádi, když dojde k něčemu podobnému, jak je to v Dynamu? My jsme úplně v pohodě, já když byl Dáňa jednička, tak já mu neházel klacky pod nohy, takový nejsem, a teď se to otočilo, prostě to je sport, a Dáňa je, máme úplně v pohodě a máme spolu dobrý vztah, co se týče tohohle. Samozřejmě každý chce chytat, já i Dáňa, ale prostě chytat může jenom jeden, takže v tomhle je to těžší. Ale jsme úplně v pohodě, tady jako žádná, jakoby, aby jsme si házeli klacky pod nohy, jak jsem říkal, to vůbec. Takže my ti přejeme hodně úspěchů do budoucna, pochopitelně, a teď v Karviné držíme palce, aby to bylo za 3 body. Jo, díky moc, potřebujeme.